Daniel Janko vypadl v prvním kole kvalifikace na jablonském turnaji, tak Danieli, jak byste zhodnotil to svoje krátké účinkování v turnaji? Tak nebylo to úplně nejhorší, si myslím, neprodal jsem nejhorší výkon, akorát, že se na mojí straně koupily ty nevrcené chyby, takže to si myslím, že rozhodl zápas. Dvakrát jsem si prohrál servis, třikrát, a proto to takhle dopadlo 4-6, 3-6. Kdybyste měl hledat nějaký rozhodující moment utkání, tak kde by to bylo? Myslím si, že v prvním setu za tou 3-3, kdy jsem si prohrál podání na 3-4 a pak už jsem ten set dohrál. Vlastně jakoby bez ztráty sice podání, ale ten break jsem měl minus a pak ve druhém setu za stavu 3-2 jsem vedl, prohrál jsem si servis a pak už jsem prohrál 3-6, takže tam rozhodně ty rozhodující okamžiky. Myslíte si, že pro soupeře mohl hrát i větší množství zkušeností? Tak myslím si, že jo. Byl je to přece jenom o 3 roky starší hráč, ale myslím si, že jsem na něj měl a mohl jsem ho porazit. Vy teďka přicházíte do dospělé kategorie vlastně z juniorů, tak jak probíhá ten přechod? Jste na dobré cestě? Tak určitě si myslím, že jsem na dobré cestě. Co se týče výkonnosti, tak jsem šel hodně nahoru v posledním roce a doufám, že se to bude zlepšovat. Kam povede vaše cesta dále? Teď povede domů, do školy a potom jsem přihlášen na turné do Německa asi za 14 dní, tak doufám, že se tam dostanu a tam uhraju nějaký ten bod první.